Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích, tentokrát se zástupcem společnosti T-Mobile. A já už ve studiu vítám Miroslava Kláska z českého T-Mobile, vítejte v Connected. Dobrý den. My se tady dneska nebudeme bavit o tom, jestli kdy postavíte LTE síť a tak dále, kdy budou levnější tarify, ale vy jste z té sekce T-Mobile, která zajímavě roste a která bude dost možná nejen pro T-Mobile, ale i pro další mobilní operátory, čím dál víc důležitější, a sice IT služby, IT technologie a tak dále. Můžete nám přiblížit to, jak T-Mobile právě v této oblasti funguje, co dělá a tak dále? Tak T-Mobile, nebo pro T-Mobile tahle oblast je, jak jste řekl, rostoucí a poměrně významná. Jednak, nebo hlavně z toho důvodu, že v podstatě dneska to propojení těch služeb a těch technologií může přinášet výhody. Výhody pro koncový uživatele primárně. Nejenom proto, že si pořídí ty služby najednou v jednom balíčku levnějc, ale i z hlediska obsluhy pro operátora, že díky tomu, že ty služby jsou spojené, konvergované, tak umožňují zjednodušit, napasovat na sebe procesy a fungování a vzájemně se i podpořit. To znamená, nepropojujete několik celků nevyzkoušených, které musíte při spouštění těch služeb doladit, ale v podstatě už se snažíte s tím zákazníkem vydiskutovat řešení, které mu bude vyhovovat, ale zároveň řešení, které je vyzkoušené. A jde to třeba přiblížit, třeba jako dejme tomu, že jsem firma, která si u vás pořídí, u té jedné divize si pořídí mobilní tarify a veškeré věci, a u té další teda nějaké virtuální servery v datovém centru vašem. Takže tohle se pak nějak zajímavě cenově technologicky propojí a tak dále. Jo? Ano, jak jsem řekl, tak jsou tam ty cenové věci. Ty jsou hlavně z toho hlediska, že se potom počítá nějaký jeden finanční model a tím se ohodnocuje bonita toho zákazníka, dávají se mu případně nějaké podmínky podle objemu služeb, které on odebírá. Ale jsou tam samozřejmě i věci technologické, protože dneska, když třeba vezmeme takovýto klasický, nejčastěji diskutovaný, jak jste řekl, servery a nějaký mobilní zařízení, tak už dneska poměrně, nebo velmi rostoucím segmentem mobilních zařízení jsou nejen chytré telefony, ale i tablety. Z určitého pohledu vlastně jsou to počítače. Jsou to klasické počítače a koncový uživatel dneska v podstatě má čím dál větší tendenci na tom koncovém zařízení vidět to samé, co vidí na klasickém notebooku nebo stolním počítači. A tohle to zařízení potřebuje propojení k tomu serveru, kde využívá nějaká data a aplikace. To znamená, vy se vlastně bavíte o tom, že ten uživatel má nějaký svoje koncové zařízení, potřebuje nějakou konektivitu se k ní dostat a pak někde potřebuje provozovat tady tohleto zázemí, serverové centrum, serverovou platformu. A vy tyhle ty věci můžete propojit i z pohledu nejenom cen, ale i z pohledu toho technologií, aby to bylo spolehlivé, aby to fungovalo, aby to mělo patřičné parametry, ale i potom z hlediska procesu té obsluhy. Takový příklad, zákazník hlásí poruchu, jemu něco nefunguje a v podstatě se obrací na jednoho poskytovatele a popíše problém čistě ze svého uživatelského hlediska, tato věc není funkční a vy už jako operátor, který má vlastně na starosti všechny tři části, jste schopen si s tím nějakým způsobem poradit. Oproti situaci, kdy každou část má ten zákazník od někoho jiného a to potom znamená, že je potřeba identifikovat, ten problém se nachází a ten zákazník vlastně skáče třeba mezi třemi dodavateli a někdy i řeší, kde vlastně ten problém je a je tam potřeba určitá interaktivita těch, kdo řeší tenhle tu poruchu. Dobře, a jdete teda popsat, co přesně všechno T-Mobile jako poskytovatel IT služeb, co nabízíte, že máte nějaké datové centrum a tak dále. Mobilní služby jsou jasné, T-Mobile už je několik let a po koupi českých radiokomunikacích to jednoznačně stvrdil poskytovatelem fixních služeb, to znamená fixní internet, fixní hlas, datové sítě a podobně. A to hlavní, co spadá do těch IT oblastí, tak jsou primárně záležitosti týkající se infrastruktury. To znamená, že zde máme datová centra v klasické podobě, pronájem prostoru, reghousing a prostory jejich pronájem. Ale pak jsou zde samozřejmě i dnes už nové pojmy nebo nové služby a to je infrastruktura jako služba, to znamená nějaká virtuální datová centra, to znamená zákazník si pronajme nějakou infrastrukturu, ale ta už je sdílená. Už se nedá říct, že tenhle ten server je můj, tenhle ten server je v nějaké velké platformě a zákazník si vlastně kupuje nějaký výkon z pohledu procesorů, paměti, disku, záloh a podobně. A
podstatě dalším krokem je ta oblast software jako služba, což jsou už oblasti, v kterých teďka T-Mobile připravuje taky projekty. Někteří i jiní operátoři už dneska jsou v oblasti těch služeb software jako služba implementovali Microsoft Office 365, což je asi taková ta nejběžnější záležitost. Ale takovýchhle podobných aplikací tam může být více. A tyhle ty služby jsou zase, jak bych to řekl, vhodnější pro ty střední zákazníky, kteří nepotřebují nějaké řešení na míru, to všechno vybudovat v nějakém velkém objemu, ale potřebují nějakou aplikaci, která jim pomůže nebo která jim splní jejich požadavek, ale nechtějí řešit nějakou složitou integraci, která většinou tu cenu prodražuje. Jinými slovy, jestli to dobře chápu, pro vás jako T-Mobile je extrémně zajímavé to, že si u vás třeba dejme tedy firma zaplatí mobilní tarif, nějaký data, všechny tyhle běžné věci. A zároveň s tím si u vás bude moci třeba naklikat, že chce platit Office 365 a v budoucnu třeba i další aplikace, které potřebují, které budou provozovány z vašeho datového centra za měsíční poplatek a bude to mít v jedné faktuře. To je předpokládám zajímavý model pro vás. To je zajímavý model. Jak jsem už na začátku řekl, jak z toho obchodního, tak z toho technicko-provozního hlediska a tam asi někam směřujeme. Protože zase tyhle ty platformy, infrastruktura jako služba, software jako služba, který nejsou umístěny někde v lokalitě zákazníka, jsou v podstatě umístěny někde v centru, datovém centru toho operátora, tak jsou v podstatě dostupné odkudkoliv. To znamená, vy jste v kanceláři, tam se přihlásíte, spustíte, pracujete. Najednou vyskočíte, odcházíte, neděláte nic, že si něco ukládáte, berete sebou notebook, ukládáte něco na flešku, na paměť. Prostě odejdete, můžete se z domu, z jiného zařízení, třeba z tabletu, znova do toho datového centra přihlásit a pokračujete v práci tam, kde jste začal. Takže vy vidíte konkrétně po tomhle software jako služba, kdy se nekupují licence, ale fakt jenom se to pronajímá ten software na dálku. Vidíte v tom v Česku konkrétně nějaký opravdu, že by o to ze strany firem byl rychle rostoucí zájem, nebo je to zatím takové snažné přání ze strany poskytovatelů? Myslím si, že speciálně Office 365 je produkt, o který už zájem je. To je typ produktu, na který jsou vlastně uživatelé dneska už, když mají klasický Outlook zvyklý, to znamená uživatelským, to přinese úplně to samý. A pokud u toho zákazníka ten model vyjde finančně lépe, tak je tam ten finanční benefit a už dneska jsou firmy, společnosti, které už tohle to využívají a jsou to společnosti jak ty velké, tak i ty menší. Já jsem četl asi před týdnem nebo 14 dny článek o České spořitelně, tuším v Hospodářských novinách, kde byla vykopnutá taková zpráva, že Česká spořitelna uvažuje o tom využít pro tyhle ty poštovní služby vlastně aplikace Google. To jo, ono už i RVE běží na Office 365, Kofola a tedy používají to, ano, to jo. Takže tady s tím se začíná, protože tyhle ty aplikace jsou v podstatě, zákazník nemá, jsou standardně využívané, mají standardní funkcionality, nemá potřebuje nějakým způsobem přizpůsobit. Pak se můžeme bavit o dalších aplikacích typu účetních systémů, CRM systémů. Takže všechny ty SAPy, Oracle. Teoreticky ano. Tam už samozřejmě ty firmy v návaznosti na svoje procesy, dneska ty systémy mají trochu přizpůsobený a samozřejmě to souvisí i s velikostí té firmy. A mají tenhle ten požadavek a to je zase něco, co pro toho operátora, který tohle to provozuje, nebo pro toho poskytovatele je poměrně složitý to tam individualizovat, nastavovat na míru a přizpůsobovat těm procesům. Takže si myslím, že do budoucna, přestože proto je obrovský prostor, tak vždycky bude někde existovat nějaká hranice mezi software jako služba, kterou vlastně využívá zákazník plně jako službu a tím, že v podstatě něco si bude chtít vybudovat třeba na sdílených serverech, ale přece jenom z pohledu aplikace si to budou spravovat jeho IT lidé. Jasně, a nastavovat dle prostě požadavků a procesů té firmy. Dobře, to je software jako služba, vy jste zmiňovali infrastrukturu jako službu, tedy že si u vás pronajme firma výpočetní výkon, nějaký hardware a tak dále. Tím pádem vy se stáváte konkurencí pro Amazon, pro Google, pro IBM, HP a všechny tyhle firmy, které provozují cloudy a nabízí toto. A proč zrovna by T-Mobile měl být ten hráč, kterýho si vyberu? Tadyhle, jak jsem na začátku uvedl, tak ten hlavní důvod samozřejmě je ten, že my na to jdeme trošku z druhé strany. To znamená, my jsme propojovali hlas, propojovali jsme data, dělali jsme tyhle ty věci a
to může poskytnout určitý výhody v tom spojit to řešení dohromady tak, aby bylo funkční, aby tam bylo zaručená dostupnost. To znamená, tam ten operátor jako takový získává tady tuhle tu výhodu, možnost poskytnout u té služby ten balík komplexně. Takže ano, my jdeme postupně a začínáme se překrývat i s těmito společnostmi. Ten trend už je tam vidět. Dnes tím, že se to dělá, nebo tím, že ta oblast je nová, tak samozřejmě začínáme víc u těch větších firem. Když už jsme třeba na webu uveřejnili možnost si nastavit službu T-Mobile Cloud, nastavit si nějaký základní server, ale přece jenom u těch menších firem a malých společností to zatím není příliš rozšířené, protože tam musíte doladit ještě všechny procesy, způsob vůbec prodat, jak to prodat, ten sales, aby byl schopen to prodat, vysvětlit ty benefity tomu zákazníkovi a on to zase zpětně byl schopen použít. Hmm. Vy jste se nedávno před pár týdny spojili, T-Mobile český koupil společnost T-Systems, což je všechno vlastně pod Deutsche Telekom, nicméně T-Mobile, T-Systems v Česku jsou teď jedna ruka. Co to znamená? Proč jste se vlastně spojili? Co s tím dál? Ano, T-Mobile nyní vlastní 100% akcí společnosti T-Systems. Jak jste řekl, byla to aktivita řízená i z Deutsche Telekomu. V podstatě ten důvod byl jednoduchý, nebo byly tam dva důvody. První byl primární, my jsme si částečně, naše služby se překrývaly, tím pádem jsme si částečně konkurovali jako dvě samostatné společnosti a bylo potřeba vyřešit tuhle tu záležitost, kovat se efektivněji. A pak tam byla ta druhá věc, ta opačná, a to synergie. T-Systems je společnost, která je postavená pro poskytování služeb velkým zákazníkům. Top 200, top 300 zákazníků a je postavená projektově. To znamená, ona dělá ty projekty na míru, umí fungovat projektově. T-Mobile je zase společnost, která umí obsloužit obrovskou masu zákazníků. V našem billingovém systému máme 5 milionů zákazníků a jsme hodně procesně řízená firma. To znamená, zase umíme přinést tady tohleto know-how a to propojení těch firm přinese nejenom synergie v provozu firmy, ale i ve sdílení tady tohohle know-how, ve sdílení zkušeností, jak z toho projektového řízení a z toho biznesu IT těch velkých firm, tak ty možnosti doručit vlastně té masové vrstvě zákazníků nějakou službu. Abychom byli trošku konkrétní, vy třeba plánujete spojit optické sítě, protože každá z těch dvou firm dělala vlastní optiku, pokládala ji všelijak jinak. Teď to má být jedna velká T-Mobile optická síť česká. Co si pod tím představit do budoucna? Ono už to částečně trošičku je, protože my samozřejmě, když jsme budovali, T-Mobile když budoval svoji přenosovou síť, anebo dále buduje, rozšiřuje, protože nové technologie jako LTE, o kterém to dnes není, tak tohle to potřebují a samozřejmě ty služby software jako služba, infrastruktura jako služba. Takže my jsme samozřejmě využívali infrastruktury tý systémů a tam, kde to bylo ekonomicky vhodné. Dneska v podstatě se tyhle ty sítě plně spojí, což propojí nějakou další synergii. Tý systém je známo, je hlavně silný a má asi nejkvalitnější optickou síť tady v Praze. Takže tam dojde k tomuhle propojení a dál se budeme soustředit na rozvoj těch optických sítí primárně z pohledu páteřních přenosových systémů. Mm-hmm. To znamená dostat se do patřičných kolokací, tak abychom byli co nejblíže ať už rezidentním, tak hlavně firemním zákazníkům a už potom dokázali udělat na posledních třeba 200, 300, 500 metrů nějaký propoj. Jo. Je třeba možné mluvit veřejně o tom, kolik byste chtěli do těchto výstavby optiky investovat v dalších letech, nebo je to údaj, který... Tohle je údaj, který bych úplně zveřejňovat nechtěl, ale on není ani přesně ještě v tuhle chvíli znám, protože ten rozvoj je postupný. Ona to je nějaká investice, kterou do toho vrhnete, ale neuděláte ji hnedka na začátku a postupně tak, jak se bude vyvíjet mobilní síť, to bude první část, která bude spotřebovávat kapacitu téhle optické sítě, tak samozřejmě i připojení kanceláří a objektů našich zákazníků, protože i tam porostou výrazně požadavky na kapacity právě v souvislosti s tím, že umístíte servery někam do sdíleného prostředí a k ním budete potřebovat, jak se říká, tu tlustou linku. Hmm, Jak se vidíte v postavení na trhu třeba, co se týče těch optických sítí, protože je tady třeba silná GTS, která taky do toho tlačí. Jak se tady na českém trhu pozicujete a cítíte? T-Mobile v oblasti těch sítí fixních telekomunikačních služeb má dneska tuším nějakých 8% trhu, což je
menší část, ale jsou tam poměrně výrazné ambice na to tady tohle rozšiřovat a růst a ten prostor tam můžeme mít. Takže myslím si, že v tomhle tom směru, jak jste zmínil GTS, samozřejmě Telefonika, možná i Vodafone, jsou operátoři, kteří tímhle tím směrem určitě budou investovat a budou vzájemnými konkurenty tady v této oblasti. Myslíte teda, že lze očekávat v budoucnu nějaké více a více 100 gigabitových spojů, protože Telefonika už jeden má, GTS už na tom maká i v rámci Evropy, předpokládám, že T-Mobile nebude pozadu. Určitě, jak jsem znova řekl, jak infrastruktura formou služby, případně software jako služba, tak LTE tohle to nezbytně nutně přinesou a ten nárůst kapacit, rychlosti portů, těch různých popů, který máme, tak se razantně a razantně zvyšuje. To znamená, že tam v tom směru se jednoznačně musí a bude dál investovat a vyvíjet a zvyšovat kapacita té sítě. Mohl byste více rozvést to, jaká máte datová centra, kde a kolik, protože ona jedna část je samozřejmě pro ty klient, pro T-Mobile, který datová centra pro T-Mobile, který obsluhuje to mobilní volání a datové sítě, a pak určitě jsou datová centra, která jsou určena právě pro vaše IT služby. Můžete popsat, kolik toho je a jak to funguje? My máme po České republice několik objektů. Jsou to samozřejmě ty známé lokality, které T-Mobile využívá, kde jsou i naše call centra, to znamená Louny, Hradec Králové, pak je to samozřejmě Praha a samozřejmě Brno. To znamená, tam máme jak naše technologické místnosti, které používáme pouze pro svoje účely, což je striktně odděleno od toho, že od místností a datových center, které se používají pro zákazníky. V podstatě z pohledu zákazníků se v tuhle chvíli soustředujeme primárně na tu Prahu a Brno, protože ty regionální lokality přece jenom nejsou až tak žádány, protože když děláte nějakou geografickou zálohu v rámci toho datového centra, tak přece jenom ten zákazník hodně zvažuje, jak to tam vlastně bude daleko. A ovlivňuje to i ten náklad, i když ten zákazník si koupí tu obsluhu od nás, tak přece jenom ta dostupnost tam hraje významnou roli. Jasně. A jde popsat to, jak dejme to tedy datové centrum v Praze, kde v nějakých teda místnostech jsou systémy, které obsluhují klasické volání a tedy. A v druhé místnosti jsou ty servery na cloud a na zákaznický servery a tak dále. Jak se to liší v tom, jak je to datové centrum provozováno a tak podobně, jaký tam jsou třeba podmínky pro vstup a já nevím, co všechny. Tak samozřejmě v tom základu to je stejné, máte nějaký objekt, ve kterém prostě máte nějaký technologický místnosti, objekt je nějakým způsobem zabezpečen, takže tom se to nemění, potom samozřejmě se tam liší způsob přístupu, způsob systému, protipožárních systémů, chlazení a podobně, který v těch technologických místnostech stou, protože tam už se musí nějakým způsobem počítat s tím, že v tom datovém centru pro zákazníky musí být určitá flexibilita, zákazník chce něco zřídit, přidat, odejde, přijde nový zákazník, má nějaký požadavek. V zásadě tyhle ty záležitosti jsou řízeny nějakou skupinou lidí, která má k tomu vzdálený dohled a buď má velmi blízko ze své kanceláře možnost dostat se k tomu datovému centru, to znamená i tam během několika minut, přeběhne ulici, je to blok vedle, nebo na místě sedí obsluha. Může se stát, že někteří zákazníci, kteří mají opravdu velký požadavek, mají tam nějaké velké množství serverů, tak si třeba vyžádají i nějakou místnost, něco podobného, aby tam třeba mohli operovat nějaké svoje části, mít třeba svého člověka, nebo se můžeme bavit i o osobě, která tam namíruje i pro ně, ale to už jsou o tom opravdu ty největší zakázky. Sledujete Connected, tentokrát na téma T-Mobile a jeho sítí. T-Mobile teď začíná nebo už nějakou dobu nabízí různé cloudové služby. Můžete popsat, jaký o to je zájem ve smyslu všude, kde dneska přijdu, ať je to jakákoliv IT firma, tak říká cloud, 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 kupujte všichni cloud, protože cloud je to nejlepší. Můžete vy jako reálný poskytovatel nějakého cloudu, nějakých cloudových služeb, popsat to, jak se to v Česku vnímá, tato oblast, a jestli do toho skutečně tečou peníze od reálných zákazníků a není to jen teda všechno na papíře. Tato oblast je velmi zajímavá, protože je nová, přináší nějaké nové výzvy, ale zároveň přináší nějaká rizika nebo neznalosti, nejasnosti, které je potřeba objasnit s tím zákazníkem a na tohle to v tom denním provozu normálně narážíme.
jednoznačný benefit jsou tam technicko-provozní věci a finanční. To znamená, ta finanční stránka v té firmě na to slyší poměrně rychle. Ale potom, když dostanete se do toho řešení dál, tak jsou tam samozřejmě dané otázky, jak je cloud bezpečný, jakým způsobem to budu moc rozšiřovat, jakým způsobem budu moc dělat nějaké změny, jak je to navázané na mé procesy. A tady tohle je zase samozřejmě záležitost, která ten nárůst a ten boom brzdí, protože ta firma něco změní. Musí změnit fungování IT oddělení, musí třeba změnit fungování a procesů v celé firmě. A tohle to není záležitost, která se dá změnit ze dne na den. Takže se tam objektivně potkáváme s věcmi, z hlediska kterých po diskuzi se zákazníkem jednoznačně vypadne velice zajímavá oblast, dynamická, rozumíme tomu, ale potřebujeme si u nás připravit tohleto, potřebujeme vyřešit tuhletu otázku. Takže ta implementace těch služeb spíše u těch zákazníků je postupná a pomalejší. To znamená, vytvoříme nějaké záložní prostory pro zálohování. Zákazník si to vyzkouší, ošahá, převede tam potom méně důležité aplikace a zase seznámí se s tím nějakým způsobem, posune se ten projekt dál a pak si dokáže si tam troufnout dát i věci, které jsou prostě pro něj vyloženě klíčové pro to jeho fungování. Takže stejně jako každá oblast, která je nová, tak vytváří jakousi nejistotu, neznalost, nedůvěru a je potřeba jí nějakým způsobem s tím zákazníkem vyřešit a pokrýt, což bere čas. Ale ten trend je tam úplně jednoznačný. V podstatě, když porovnám 2 roky zpátky a současnost, tak těch odpůrců nebo těch lidí, kteří řeknou, to je jednoznačná budoucnost a my v tom vidíme budoucnost, jenom se k ní musíme dopracovat, tak těch je výrazně a výrazně méně. Dobře, vy jste zmínil, nebo ještě jinak navážu, myslíte si teda, že v budoucnu opravdu i české firmy přesunou prakticky všechno, nebo většinu svých důležitých dat a tak dále, aplikací systému do cloudu pryč a nebudou nic mít u sebe? Ano, je tahle věc, lze to očekávat, asi ne úplně stoprocentně, ale vzhledem k tomu, že se budou nesoustředí se na IT a chtějí se soustředit na svůj biznis, tak tahle tendence tam bude z hlediska provozu té firmy, z hlediska nákladů, který se na to uskutečňují v té firmě. Potom je otázkou samozřejmě, jak jsem opět říkal, malé společnosti, které primárně jsou inklinované, přizpůsobí se té aplikaci a využijí software jako služba, a ty větší firmy. Já řeknu takový příklad. Máme společnost, která z pohledu Office 365, standardní produkt, normálně využije Office 365, software jako služba, ale je to společnost, která hodně kreslí, rýsuje, to znamená používá CADové aplikace, a to je věc, která je postavena na míru té společnosti. A tohle to si nechtějí vysunout od sebe, ani jim to není schopný ten operátor udělat tak efektivně, protože nezná to jejich prostředí. Tak šli o úroveň níže, vlastně nechali si pečovat o tu infrastrukturu, to znamená infrastruktura jako služba po operační systém, se o to stará operátor a tu aplikaci, její nastavení, její fungování si nadále spravuje IT té firmy. To znamená, bude tam nějaký určitý předěl. Potom možná ještě velkou výjimkou budou extrémní společnosti, ty největší, jako je třeba ČES, E.ON, Česká spořitelna, to jsou společnosti, jejich dceřinou firmou je IT firma, která to pro ně dělá. Takže tam potom u těch společností samozřejmě bude tendence zachovat to vyloženě na míru postavení. Váš cloud běží na virtuální infrastruktuře. To je taky další velký pojem, třeba VMware tlačí pojem softwarově definovaný datový centrum. Pardon, v podstatě to znamená to, že hardware je taková komoditka na spodu, která v uvozovkách není důležitá a všechno se pak děje díky softwaru nahoře. Můžete to přiblížit, co to u vás znamená, virtuální síť, třeba u vás si můžu zřídit virtuální síť, virtuální uložené systém, storage a virtuální server. Jak vidíte tuhle tu oblast? Dneska si můžete konec konců vy přes internet v rámci služby T-Mobile Cloud zaklikat několik parametrů a během asi 5 minut si zřídit virtuální server, na který získáte přístup z internetu, můžete si na něj nahrát nějakou aplikaci a začít ho provozovat. Je to samozřejmě ta jednodušší verze služby, která příliš nebo má nějaké základní jak bezpečnostní, tak provozní parametry a mechanismy. Když jdeme potom k větším a větším společnostem, tak jsou to záležitosti, které už se nedělají automaticky přes nějaký ty webové portály. Tam už je potřeba některé věci udělat na míru, nastavit, to znamená, na tom pracují
jak naši IT specialisté, tak pro některé věci my používáme partnery, tak naši partneři, aby s tím zákazníkem provedli nastavení otestování těch služeb a jejich spuštění. Tam už potom ten cyklus je samozřejmě delší a počítá se třeba na týdny. A velice důležitá je k tomu ta konektivita, což bych trošičku narazil i na takovou tu úvodní věc, kterou jste řekl, že dneska ta technologie je někde dole a je nepodstatná. Ona z té technologie bez diskuze, ať je to server, ať je to nějaká linka, se stává komodita. Ale my dneska až velice se k tomu stavíme jako ke komoditě, protože tahle ta hardwareová věc ovlivňuje kvalitu té služby. A když na ní ušetříme, tak potom tam ta aplikace nebude mít dostatečné prostředky, zdroje. Linka vypadne, není dostatečná kapacita, není dostatečná paměť, není dostatečně rychlý disk. Takže ano, komoditizuje se, ale musí to mít rozumnou míru a rozumnou hranici a otevřeně řeknu, dneska spousta zákazníků v tomhle směru trochu komoditizuje s velkým tlakem na cenu a pak to někdy může generovat problémy tohoto typu. Mm-hmm. Jinými slovy, u vašeho cloudu používáte Cisco servery? Ano, ty technologie, my jsme hodně postaveni na Cisco, v síti máme i prvky od Hewlett Packard, primárně virtuální prostředí je primárně Cisco, VMware, to znamená dneska vlastně ta špička, ty dodavatelé, kteří tohle už dělají dlouhou dobu, umí a je tam ta spolehlivost. Ale v téhle rovině T-Mobile vždycky byl a vždycky bude. I z pohledu běžných konektivit používáme většinou střední nebo vyšší technologie. Hmm. A jak je to třeba s Huawei? Bojíte se té firmy jak v Americe nebo vůbec? Samozřejmě vaše mobilní síť z velké části běží na Huawei, ale co teďka v IT? Z pohledu mobilní sítě, jak technologií, který jsou Huawei, tak i některých částí oddělení, které jsou to staré, tak hodně běžíme na Huawei. Z tohohle pohledu nějaké základní, zásadní obavy tam určitě nemáme. Hmm. Huawei funguje stejně, jako předtím fungovali jiní dodavatelé a dokáže být prostě cenově efektivnější, což byl ten hlavní motiv té výměny. A Huawei je v České republice, myslím, už velmi silnou společností, protože stejně Vodafone, stejně Telefonica mají v podstatě celé mobilní sítě, tu radiovou část provozovanou na těchto technologiích. Pozorujeme tendenci dneska Huawei vstupovat i do té infrastrukturální části z pohledu IP sítí, to znamená routery, switche, přenosové technologie. Tam v tuhle chvíli ještě otevřeně musím říct, že společnosti typu Cisco, Hewlett Packard jsou prostě z pohledu podpory, supportu a těchto z těch věcí jednoznačně lídrem a někým, kdo dokáže poskytnout ty služby a ty technologie lepší. Ale Huawei tam má poměrně razantní nástup, takže uvidíme do budoucna, co se v této oblasti bude dít. Jste zmínil, že k tomu provozování cloudu a virtuální infrastruktury máte tedy VMware. To je jednoznačně kvalitní software, nástroje, nicméně nejsou nejlevnější, spíš jsou možná i nejdražší. Proč jste si vybrali právě zrovna VMware, protože on je tady i OpenStack, je tady Citrix, je tady Microsoft. Protože, jak jsem říkal, první, kde to přichází, je u těch biznisových zákazníků a tam potřebujete doručit určitou kvalitu, garantovat určitou nějakou dobu opravy, garantovat to, že když se tam stane nějaký problém, že ten váš dodavatel, ať už je to třeba Cisco, VMware nebo někdo jiný, se na to podívá a bude to schopný třeba v řádu dnů vyřešit, aby došlo k nějaký opravě a snížení těch rizik a problémů. A to u těch ostatních dodavatelů zatím zdaleka není v takové míře, abychom si troufli tohle to nabídnout našim zákazníkům. Protože jim potom, když nefungují, nekomunikují, nemají internet, nemají servery, tak kolikrát i celá firma stojí. A to je pro ně velký problém a následně pro nás jako jejich poskytovatele taky. Takže v podstatě to je ten hlavní důvod. Samozřejmě postupem času, tím, že se půjde do menších společností nebo do i segmentu rezidentních zákazníků, tak ten požadavek na tu dostupnost, kvalitu o něco malinko klesá, není tak přísný. A možná se tam objeví prostor i pro tuto oblast nebo tyto dodavatele. Dobře, já vám moc děkuji za odpovědi a i za návštěvu Connected. Já jsem velice rád, že jsme si o tom mohli takhle zajímavě popovídat a uvidíme, jak se nám tato oblast bude nadále vyvíjet. Určitě, hodně štěstí. Díky. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected. Na viděnou.